tomu kiwi, toto máme to maloplodné kiwi, ale k tomu bych chtěl říct ještě jednu věc, tak jak se dělá letní řez, to zakracování, to už jsme si ukazovali, tak se dělá brzy na jaře, teď po tom růstu, je to asi měsíc v růstu, se dělá ještě další věc, že se tak jak na ravě vinné se dělá takzvaný podlob, abychom už uchránili tu úrodu nebo snížili úrodu, protože tam, kde je kvantita, nikdy není kvalita. Takže tam jsme si říkali, u toho o tom jsme si říkali, že to necháváme těch 15-20 cm od sebe. Takže já tímto způsobem, podívejte se, co tam je plodů, já to všechno vyhazuju a postupně tady už se teda vylamovat rukama. Takhle si to udělám těch 15-25 cm od sebe. Všechno to takhle pěkně vylámu a zase se bavíme o tom, že jestliže je tady kvantita, nebude tady kvalita. Takže to je na tom tažňu, který jsme si udělali v loni. Já víte, že jsem říkal, že na tom tažňu to nejlépe plodí. A víte, co tam je úrody. Ale teď máme nechávané ty čipky a i u těch čipků, když se podíváte, jak je to takhle hustý, to není možné. Tak vůbec, co roste tady zevnitř, nebo tady se podívám ve vnitřku v tomhle, tak to všechno dám ven. Tady se snažím vždycky si zachovat jednu větvičku, která je nejbliž k tomu starému ramenu tu. A tady, když vidím, že jsou tři, tak já jí pomůžu, nechám tady jenom ty dvě a tohle tady, tu si nechám pro ten příští rok. A tady je to opět, zase je to hustý, roste to sem a dokonce to ani nemá plody. Tak to dám ven na druhé straně, podívám se na druhou stranu. Zas to vydělám, co je tady, co nemá plody, vůbec co nemá plody, tak se dává ven a nechává se tam jeden letoros, který je takhle nízko, co nejbliž k tomu. A takhle můžeme pokračovat. Opět, když ještě dokonce vidím, že tady není žádný plod, tak to úplně vyhazuju ven, tady je nějaký čipek. Tady máme slabulinkej, ten by nám neplodil příští rok, tak necháme tento. Ty dva bohatě stačí. Víte, že jsme se tam bavili o tom, že děláme při tom řezu 3 oky, 4 oky čipky. A víte, že stačí, když tam potom nechám jenom ty dva. A dívejte, když já to takhle prosvětlím, tady máme taky takovouhle věc a dokonce tam nejsou ani plody, tak to takhle vystříhnu a zůstávají mě tam dva, to bohatě stačí, kdyby náhodou ten jeden se ulomil. Takže tak. A když se na to podíváte, jak je to teď pěkně prosvětlený, sluníčko nám může založit na to květenství pro příští rok. Takže tomuto se říká takzvané smítání, tady opět máme, zase tady to roste dovnitř, ne? A takže bohužel stane se taky někdy. Tak, my uděláme tady, tady opět nejsou plody, tak to dáme ven, tam plody jsou a necháme si tam ten jeden, který je nejblíž k tomu. 1, 2, 3. Dva plodí si. No, takže tímto způsobem je to potřeba prosmítat. A pak, když budu mít málo plodů, tak budu mít kvalitu. A když to tam nechám všechno a nehledě to ještě tak, jak vidím spoustě lidé, že to vůbec nestříhají kivy, tak toho tam mají spousty, ale mají to malinký a není to chutné.